Vstávám do svého impozantního domu, který stojí jako symbol mého úspěchu a prosperity. Každé ráno se probouzím plný energie a nadšení, připravený oslavovat život a vítat nové příležitosti. Můj pracovní den je plný produktivity a úspěchu. Jsem mistr svého oboru a moje práce je ceněna nejen finančně, ale také jako zdroj inspirace pro ostatní. Každý projekt, na kterém pracuji, je zhmotněním mé vize a přináší mi nekonečnou hojnost a prosperitu. Mé financování je stabilní a roste každým dnem. Peníze přicházejí ke mně proudem, nejen díky mému talentu a úsilí, ale také díky síle mého vědomí a přitažlivosti. Finanční prostředky mi umožňují nejen splnit všechny své potřeby a touhy, ale také podporovat ty, které miluji, a pomáhat těm, kteří to potřebují. Ve svém volném čase si užívám cestování po celém světě, objevování nových kultur a rozšiřování svých obzorů. Každá cesta je pro mě zdrojem inspirace a dobrodružství, které mě posouvá k dalšímu růstu a rozvoji. Můj život je plný lásky, radosti a hojnosti. Každý den si uvědomuji, jak jsem požehnán bohatstvím a úspěchem, a s vděčností přijímám všechny požehnání, které mi přicházejí. Moje vize bohatého života se stává skutečností každým okamžikem, protože já jsem tvůrcem své reality a já mám moc přitahovat všechno, co si přeji.